Budim připravena do letošního roku v dané disciplině choreografii Irish Ladies. Martina Nováková ji připravila, je to poslední cení choreografie, kterou v latině porotě nabídneme. Pak nás čekají dvě maželičkách a šest šovátů. Sledujete disciplíny, které dnes jedou rovnou finálově, tedy mají dnes před sebou pouze jediné vystoupení, které rozhodne o jejich dnešní umístění. A doufám, že podpoříte tohle bezka! Na to se odchází, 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 na to se odch
Yeah.